Tak, dobrý den, já vás vítám v pokračování našeho webináře. Moje jméno je Petr Mariníč a já vám dále budu v krátkosti představovat program, který se týká pro učitelů středních škol pro naše setkání ve Valči v roce 2017. Tak. Víceméně program setkání je obdobný, jako říkal pan doktor Rudníčka, s tím, že v ten první den v úterý ta sekce od 14:00 do 16:00 bude přizpůsobena programu a zaměření pro obchod, služby a ekonomické předměty, kde je tématem odpadové hospodářství a energie. Celý ten blok je zaměřen na vlastní iniciativní práci učitelů, kterého výstupem bude příprava postrů. Učitelé by měli byste být rozděleni hezky do skupin po několika málo lidech, aby ta spolupráce mezi váma byla co možná nejvíc prospěšná tvůrčímu prostředí. A pak bude krátká přestávka a v čase od 16:30 do 17:30 vaše postry budou představovány vzájemně, abyste měli možnost se inspirovat i práci svých kolegů. Všechno to proběhne teda ve velkém sále. Hezký den v úterý ukončíme společnou ekonomickou manažerskou didaktickou hrou, která má pojmenování Vězňovo dilema. Mnozí z vás, kteří jsou v rámci sekce obchod, služby a ekonomické předměty, tu hru už měli možnost vyzkoušet. Takže se budete moci zapojit aktivněji do programu se svými kolegy, budete moci lépe vést touhletou hrou. Je to na 1 hodinu. Hra je z oboru strategií a vytváření strategií, ale lze jich hezky využít i pro didaktické, komunikační a jiné účely, protože rozvíjí jak leadership, tak komunikaci mezi lidma a ukazuje další jakési psychologické zázemí v rámci vytváření strategií a rozhodování lidí v určitém simulovaném prostředí. V rámci prezentace je taky odkaz na Wikipedii, kde daná hra a daný princip Vězňova dilematu je blíže popsán. Další den ve středu pak v dopoledních hodinách dojde k promíchání z účastníky v ostatních sekcích, takže zejména z techniky a informačními službami v rámci teda učitelů středních škol. A znova budete rozděleni do skupin v těchto pomíchaných sestavách a vaším cílem bude vytvořit znova poster za propojením těch jednotlivých informací, které jste v předcházejícím dni zpracovali v rámci svých předcházejících skupin. Po zpracování těchto posterů proběhne prezentace výstupů, která by měla být charakter prezentace projektových dnů, takže něčeho inovativního, nového a zejména s ohledem na možnost propojování v rámci mezioborových dovedností a zkušeností. Jako konkretizace tématu nebo myšlenky, které můžete využít k koncipování posterů v rámci tématu odpadové hospodářství a energie. Jsou tady nějaké body, o kterých lze předpokládat, že můžete využívat jak v rámci svého školního působení, tak v rámci svého osobního života, takže nějaký ten odpad a jeho třídění, jak to probíhá nebo může probíhat ve školách, nebo jak s tím máme zkušenosti z domova s různými možnostmi třídění odpadu a jaké to má technické, ale zejména ekonomické dopady, jestli se to vyplácí, proč se to vyplácí, nebo obráceně, proč se to nevyplácí. A dalším zajímavým tématem může být nakládání s nebezpečnými látkami nebo obaly od výrobku a jejich zpětný odběr nebo recyklace. Zajímavým tématem taky bývá
nebo může být zateplení budov, pasivní domy a vůbec energetické štítky, které se u domů a bytů dělají, proč se to dělá a jaký je ten smysl toho zateplení, který se jaksi odzrkadlí v energetických a pak ekonomických úsporách, jaký to má zejména ten ekonomický dopad. Jako příklady jsem pro vás připravil nějaké návrhy z internetu, z volně dostupných stránek, čím byste se mohli inspirovat, a to je množství odpadu, které je vyprodukováno třeba v rámci evropských zemí a v rámci České republiky, plus jeho skladba toho, co se s tímhletím odpadem dělá, nebo jak vypadá teda energetický štítek budov, a pak bychom se podívali, nebo byste se mohli zabývat tím, co se z toho energetického štítku dá zjistit a k čemu vlastně slouží, nebo případ z oblasti energetiky, energetický regulační úřad a náklady na energie, takže proč cena elektrické energie je taková, jaká je a z čeho se skládá, a nebo utřídění, jakým způsobem se třídí odpad a jak lze a co lze za tímhletím vytříděným odpadem do budoucna dělat jeho nějaké druhotné užití a další věci. A všechny ty oblasti lze pojat jak z toho ekonomického, tak z toho technického pohledu, což by mělo pro vás pak přinášet určitou výhodu ve smyslu mezioborové spolupráce v druhý den ve středu, kdy budete promícháni s učiteli technických oborů a s učiteli informačních služeb, tak, abyste mohli lépe vytvářet svoje vlastní poustry, kde budete mít možnost pro svou tvořivou činnost a zpracování dalších nápadů. Tohle bylo z mojí strany pro dnešní vystoupení všechno a já pak teda odevzdávám slovo dál dalším účastníkům webináře. Děkuji za pozornost. Tak, dobrý den, tady Pavel Pecina ze sekce odborného vzdělávání. Teď nevím, jestli mě slyšíte, doufám, že ano, omlouvám se za problematické připojení. Já budu velice stručný. Vidím tady na obrazovce takovou krátkou prezentaci, kterou jsem připravil, je to zatím pracovní verze, která se týká té naší části technických předmětů, kterou mám na starosti. V podstatě, co se týká programu pro skupinu technických oborů, tak časově je to úplně stejné s tím, co představil kolega Marinič, s tím tedy, že ten první den bychom se setkali v oborovém bloku. Já tady zkusím posunout na ty cíle toho oborového setkání. Když jsem přemýšlel, jak to vlastně pojmout, tak jsem se zaměřoval hlavně na to, abychom tedy dali nejvíc prostoru výměně zkušeností právě v oblasti té problematiky využití odpadových materiálů ve výuce technických předmětů. Já jsem navázal na ty své zkušenosti, které v této oblasti mám, a proto bych tam chtěl uvést takovou krátkou přednášku tady k této problematice, kde bych představil nějaké ty možnosti, jak třeba pracovat s těmi odpadovými materiály v oblasti práce se dřevem, s kovem, s plasty, případně s dalšími materiály. A poté bych dal teda prostor kolegům, abychom si vyměnili nějaké zkušenosti. Budu mít připraveno spoustu obrazového materiálu, který bude tady v té výukové prezentaci, takže to bych teďka rád nějakým způsobem během těch 14 dní zpracoval a
Poté to ještě skonzultoval s kolegy z katedry technické výchovy, s kolegou Petrem Vybíralem a Tenkem Hodisem, abychom se tam případně nedublovali. Teďka v návaznosti na to, co říkal kolega Marinič, tak mám také stále na mysli to propojení těch skupin učitelů technických předmětů a učitelů oboru obchodu a služeb, protože, jak jsem viděl, tak tam jsou zajímavé věci a poznatky, které si myslím, že by mohli slyšet i učitelé technických předmětů. Tak, co se týká toho obsahu oborového setkání, tak tam bych uvedl teda jako oborový garant krátkou přednášku, kterou počítám, která by nebyla delší jak asi 20 až 25 minut. Poté bychom se zaměřili právě na tu nějakou samostatnou práci, na výměnu zkušeností, čili diskuze, případně návrh nějakých těch témat a možností. Hlavně tedy bychom to řešili jednak z toho odborného hlediska, čili co z hlediska těch odpadů by v rámci těch příslušných oborů se mohlo vyučovat, a potom samozřejmě i na tu didaktickou stránku, to znamená, co vyučovat, v jakém rozsahu to vyučovat, jak to zařadit a podobně. Takže z toho by právě potom zešly nějaké ty náměty a samozřejmě tedy bychom navázali potom přípravou toho projektu a to vše bychom nějakým způsobem teda vizualizovali v podobě těch postrů a podobně. Tak, já si myslím, že to by asi na úvod mohlo být všechno. Dobrý den, tak já vás také vítám za spec-psy supervizory, kteří působí v projektu. A ráda bych vás pozvala na program, který jsme si pro vás připravili do Valče na oba 2 dny 29. a 30.8. Bude se jednat vždycky o odpolední blok od 14 do 18 hodin, kdy budeme k dispozici, a to jak pro jednotlivé individuální konzultace k výstupům profesních portfolií, kde můžeme prodiskutovat buď už to, co máte vytvořeno z dob dřívějších, nebo i z dob, které jste teď působili v projektu a chcete poradit s tím, co do portfolia tady zařadit. Dále uvítáme vaše návrhy dalšího vzdělávání v projektu, a to různá témata na kulaté stoly, kde další kulatý stůl plánujeme na podzim. A jako jeden z bodů odpoledních bloků bude diskuze na téma lidský faktor, co nám na fakultě zatajili, o co z psychologie a pedagogiky mají učitelé přírodovědných předmětů zájem. Bude se jednat o diskuzi v menších skupinách, zhruba asi pro 20 osob, a tato diskuze se bude opakovat po oba 2 uvedené dny, takže bude možné se potom na tuto diskuzi přihlásit přímo ve Valči. To je za naši sekci supervizorů asi zatím vše. My vám moc krát děkujeme, že jsme měli možnost se dnes připojit na tomto webináři a vyzkoušet si, jak to bude fungovat. A budeme se těšit na společné setkání ve Valči, kde ještě pod prezentací najdete odkaz přímo místa konání, tedy hotelu ve Valči, kde se akce bude pořádat. Tak pokud jsou ještě nějaké dotazy, tak vás opět požádáme do chatu. Tak pokud už nejsou žádné dotazy, tak děkujeme
že jste se účastnili dnešního webináře a těšíme se na setkání na konci srpna ve Valči.